Oblíbené hovězí maso z obchodu je ruleta se zdravím. Zjistili se o něm strašné věci. Kdo ho má v lednici, ať ho urychleně vyhodí. Hovězí maso patří mezi další drahší druhy a proto si ho nekupujeme tak často. Někdy ale může být jeho konzumace nebezpečná. Jak psal už dříve web Hospodářské noviny, spotřeba hovězího a telecího masa je v Česku nejnižší ze všech zemí Evropské unie. Druhé nejoblíbenější je už několik let maso drůbeží. Kromě ze všech druhů masa nejnižší ceny a relevantně snadné úpravy jsou často vyzdvihovány i jeho dietní přednosti. Nejčastěji bývá závadné kuřecí. Kuřecí maso však také často bývá zdrojem bakterií, které jsou pro lidské zdraví nebezpečné. Události 247 informovali například o zmrazeném kuřecím masu z Ukrajiny, které obsahovalo bakterii Salmonella. Salmonelóza má inkubační dobu 12 hodin až 5 dnů. Nejčastěji ovšem 24 až 48 hodin, jak upozorňuje státní veterinární správa. Charakteristické jsou úporné průjmy s velkou frekvencí stolic, ale bez přítomnosti krve. Někdy se objevuje i zvrácený a téměř vždy má pacient také horečku. Chronicky nemocní lidé mohou skončit dokonce v nemocnici. Drůbeží maso se proto velmi často dostává do hledáčku státní zemědělské a potravinářské inspekce. Se salmonelou se můžeme setkat také třeba u vajec nebo mléčných výrobků, ojediněle také v různých cukrářských výrobcích, sladkých krémech, zmrzlině a dokonce i ve vodě. Toto maso můžete mít ještě doma. Méně často se bakterie vyskytují třeba v mase hovězím. Jeden takový případ inspekce zachytila v Penny Marketu v Hrádku nad Nisou. Konkrétně se jednalo o dobré maso, tatarský biftek. Masný výrobek tepelně neopracovaný od výrobce uzeniny. Příbram s datem spotřeby do 29.7.2024 v potravině byla zjištěna přítomnost enteropatogenní Escherichia coli. Escherichia coli. Tato bakterie způsobuje úporné průjmy a nevolnosti. Jak státní zemědělská a potravinářská inspekce informuje na svém webu potraviny na pranýři, přítomnost také této bakterie v potravině určené k přímé konzumaci představuje vysoké riziko vzniku onemocnění u spotřebitele a jak víme zrovna v případě tatarského bifteku se maso nijak tepelně neupravuje, pokud je tedy máte třeba ještě doma v mrazáku, i hned ho vyhoďte. Daniel Procházka, Události 24/7.